Pointa dnešního textu je paradoxně hned v tom prvním verši. Ježíš obcházel všechna města i vesnice, učil v jejich synagogách, kázal evangelium království a uzdravoval každou nemoc a každou chorobu. To je vlastně shrnutím toho, co se odehrálo předtím. Text jako by se sbírá až k tomuto verši. Čteme, že Ježíš vzkřísil Jajrovu dceru, Uzdravil ženu, která se ho v zástupu dotkla, ačkoliv byla nečistá. Uzdravil slepé, uzdravil němého, uzdravil posedlého zlým duchem. Ve verši 33 čteme, že to schrnuli zástupy těmito slovy. Něco takového nebylo v Izraeli nikdy vydáno. Je to nový čas, nový věk. Něco tu bylo dřív, ale teď je to něco zcela nesrovnatelného. A ačkoliv předtím mluvil Matouš o tom, že Ježíš uzdravoval, tak právě v tom 33. verši to je dáno do pasivního tvaru. A zlý duch byl vyhnán a němý mluvil. Nemluví se tu o tom, že Ježíš uzdravoval, ale že se to dělo. Že ta nová éra, která přichází s Ježíšem, přináší prostě tyhle věci. S Ježíšem přichází nový čas, nový věk, nové království. Věci se daly do pohybu a děje se něco zcela nevídaného a neslýchaného. Lidé jsou uzdravováni, lidé vyznávají své hříchy, lidé jsou očišťováni od zlých duchů, kteří jsou vyháněni. O kousek dál v jedenácté kapitole Čteme, že Jan uslyšel ve vězení o činech kristových, poslal k němu vzkaz po svých učenících a ptal se, jestli ten, který má přijít, nebo máme čekat jiného. A Ježíš mu odpověděl, jděte, zvěstujte Janovi, co slyšíte a vidíte. Slepí vidí, chromí chodí, malomocní jsou očišťováni a hluší slyší, mrtví vstávají, chudým se zvěstuje evangelium. Kristu nejenom, že je zvěstováno Boží království, ale v Kristu Boží království přímo přichází, stává se skutečností. Možná ještě k tomu pasivnímu tvaru byl vyhnán a mluvil. Mně ten pasivní tvar připadá důležitý. Už se stalo mnohokrát, že si lidé chtěli zřídit Boží království na zemi z vlastních sil a konečně to nějak zařídit. A místo toho zařídili diktaturu a smrt a zkázu. Boží království přichází samo a roste mezi námi. Nepřichází změnou krále, ale změnou smýšlení, tedy pokáním. Není založeno na vnějších změnách, ale na změnách vnitřních. Nezačíná na Pražském hradě, ale v našem nitru, když se modlíme za zavřenými dveřmi ve svém pokojíku. Když byli lidé uzdravováni, farizeové se nad tím pohoršovali s tím, že to dělá ve jménu knížete démonů. Ale to Ježíš odmítl. V Matoušovi ve 12. kapitole čteme 28. verš. Jestliže však vyháním démony duchem božím, pak už vás zastihlo království boží. A o to tu jde. Království boží nás zastihlo. Nejenom, že nám je zvěstováno, ale stává se skutečností. Ale zpátky k 35. verši. Ježíš obcházel všechna města i vesnice, učil v jejich synagogách, kázal evangelium království a uzdravoval každou nemoc a každou chorobu. O božím království se potom v zápětí mluví ještě jednou, když Ježíš vysílá své učedníky. Tak to čteme v sedmém verši následující kapitoly. Jděte a kažte, že se přiblížilo království nebeské. Vysílá učedníky, aby kázali, že se přiblížilo království nebeské. Příchod tohoto království v sobě nese také to, že těm králům, kteří vládli dosud, je vlastně už odzvoněno. Vlastně už skoro končí. Ještě to nějaký čas poběží souběžně, to jejich království a to království nebeské, ale je jasné, že to staré už je na odpis, protože je tu něco nového. Když byl zvolen prezident Pavel, tak ještě nějaký čas byl prezidentem Miloš Zeman. Byl tu ještě starý prezident, ale už tu byl i nový prezident. Jakoby vedle sebe. Ta povedená sebranka na hradě ještě stihla udělat pár lumpáre na rozloučenou. Vystřílet oboru, vypít zámecké sklepy, rozkrást drobáky z veřejných záchodků. Ale všichni jsme věděli, že už končí a tak jsme se na to také z tohohle úhlu pohledu dívali. To staré tu ještě je, ale už je na odpis a je tu něco nového. Ovšem království nebeské není jen nějakou výměnou Jednoho krále za druhého. Nejde o to, že by se Herodes vystřídal s Ježíšem. Jde spíš o změnu koncepce, změnu království ve své podstatě. V tom novém království totiž bude vlk si s beránkem hrát a králem bude dítě. Bude to změna hodnot, změna systému, změna nitra člověka. Všichni očekávali, že eschatologie, tedy ty poslední věci, přijdou naraz, najednou, nakonec. A ono se to stalo potom jinak. V Kristu, jakoby se eschatologie posunula do středu dějin. V Kristu přišel nový věk. Ten starý tu ještě jde, běží jakoby paralelně, ale ten, ten nový už je tu také. Když jsme jezdívali vlakem na Moravu, když jsem byl malý, tak jsme jezdili po hlavní trase Praha Pardubice Česká Třebová Olomouc. Z Plzni jel vlak do Košic a potom z Prahy zase jel vlak, kterým jsme se potřebovali dostat do Hulína. A znamenalo to, že musíme někde přesednout, někde mezi Prahou a Přerovem. Tedy většinu času jsme jeli společně. Mohli jsme přesednout hned v Praze, mohli jsme přesednout klidně až v Tom Přerově. Záleželo na tom, jakou přestupní stanici zvolíme. Bylo možné přesednout. A tak je to i dnes s Božím královstvím. Také my dneska můžeme přesednout. Vlastně ze své zkušenosti můžu říct, že by bylo nejlépe přesednout hned v Praze, protože ten vlak do Božího království je prostě mnohem lepší. Ale můžeme se rozhodnout až v Třebové, klidně až v Olomouci. Pán Bůh nám dává možnost ještě stále přesednout na ten správný vlak. Když si Izrael volil krále, tak prorok Samuel si zoufal. Vždyť králem Izraele má být a je hospodin. Ale oni chtěli být jako okolní národy a zvolili si Saula. Odvrhli hospodina. A od té doby Izrael upíná svoji naději k příchodu Božího království. Kdy bude králem opět Hospodin? Četli jsme na začátku jak proroka Ezechiele 34. kapitolu, tak Matouše 9 a 10. A v obou těchto oddílech, které jsme četli, se mluví o království a také o pastýřích. My to dnes takhle spojené nemáme, ale dříve to tak bylo. Králové se rádi nechávali titulovat jako pastýři aby bylo patrné, že oni jsou ti, kteří se starají o ty své podané a starají se moudře a dělají vše pro naše blaho. Tak se nenazývali, nenechávali titulovat jenom izraelští králové, ale i ti pohanští. Král a pastýř jakoby trošku patřili k sobě, respektive chtěli, aby to tak lidé vnímali. Ale Ezechiel se rozhlíží po Izraeli, dívá se na ty krále izraelské, a říká, že ti pastýři ve skutečnosti vůbec nepasou stádo. Sice se dobře starají, pasou ale sami sebe. A jsou vypasení. A Izrael je rozptýlen a pastýři se nestarají o nemocné, o hladové, o služované. A Ezechiel zaslibuje Izraeli jednoho pastýře na místo těch všech králů. Tím pravým pastýřem bude sám hospodin, protože bude uprostřed svého lidu. Připomenu verš 34 z Matouše z 9. 36 z 9. kapitoly Matoušova Evangelia. Když viděl zástupy, bylo mu jich líto, protože byli vysílení a skleslí jako ovce bez pastýře. Ježíš vidí to státce, které je roztroušené po horách tak jako to viděl kdysi Ezechiel. A ve verši šestém potom čteme v desáté kapitole Jděte raději ke ztraceným ovcím lidu izraelského. Tak to je, tak to viděl Ezechiel a tak to vidí také Ježíš. Ovce jsou rozptýlené, bloudí po horách a jejich vládci nad nimi panují zle. A Izrael je dnes v situaci, jako by ho snad ani hospodin nevyvedl z Egypta. Jeho králové nad ním panují tvrdě. Verš 36. Když viděl zástupy, bylo mu jich líto, protože byli vysílení a skleslí jako ovce bez pastýře. Něčemu se má musím přiznat. Včera u nás po lese jezdil nějaký člověk terénním autem, v lese rozdělával oheň, pořádal nějaký dětský den a já jsem si říkal, co to ty děti učí? Jezdit autem po lese a rozdělávat oheň uprostřed suchých stromů? A zlobil jsem se. Místo, aby mi jich bylo líto? Ano, přiznávám, mám po ruce spíš zlobu a soud, nějaký spravedlivý hněv. Vidím, jak lidé hřeší, jak jednají v rozporu se zákonem i s písmem. Místo toho. Ale vidím, že mi chybí lítost, soucit a láska. Vlastně se mnou do světa nepřichází Boží království, odpuštění, narovnání věcí, uzdravení, ale daleko více nějaký takzvaný spravedlivý soud. Tak si myslím, že se mám od Ježíše ještě hodně co učit. A dovolte mi, abych tu otázku položil i vám. Jak jste na tom vy? co přinášíte do tohoto světa. Lidé očekávali z eschatologií příchod božího soudu. Očekávali potrestání vyníků. I my máme boží soud spojený s odsouzením a rozsudkem, jaký známe z naší soudní praxe. Boží soud je ale mnohem víc nápravou věcí, jakýmsi restartem, odpuštěním, novým začátkem, smazáním dluhu. Ježíš vyhlašuje léto milostivé. Základem Božího soudu není odsouzení hříšníka, ale odsouzení hříchu. Vykázání zla, nemocí, bolesti mimo hřiště. Boží soud už nedá zlu více příležitosti a hříšník bude svobodný, protože už nebude hřích. Tak co tedy s námi přichází do tohoto světa? Spravedlivý soud nebo Boží království? S Ježíšem přicházelo Boží království. A ještě jednu věc bych chtěl dodat. Apoštolové byli vysláni k tomu samému, co dělal Ježíš. Uzdravoval každou nemoc a každou slabost. A teď učedníci mají jít uzdravovat každou nemoc a každou slabost. My se někdy zasekneme a zůstaneme u toho uzdravování. A někteří lidé se pohoršují, že církev není dost duchovní a není dost silná a neuzdravuje. Já bych to ale viděl jinak. My jsme hlavně vysláni k tomu, abychom dělali to, co jsme u Ježíše viděli, co jsme se u něj naučili. To uzdravování není hlavní motiv. Hlavní motiv je příchod Božího království. Uzdravování je jakési doprovodné znamení. Nemáli nemáli nás co, do, nemá co doprovázet toto doprovodné znamení, neneseme-li Boží království, pak to vlastně nedává smysl. Jestliže se úplně jenom na to uzdravování dopadneme jako sedm synů z Kévy, při židovského velekněze, tak jak o tom svědčí kniha skutků. Budeme-li přinášet boží království? Budeme-li zvěstovat boží království v jeho skutečnosti a podstatě? Budeme-li mezi lidi přicházet a přinášet boží království? Pak se jistě budou dít i ty věci okolo jak si sami od sebe, protože to boží království je nese sebou. Tak to zkusím nějak shrnout. I my jsme vysíláni do tohoto světa. Ne, abychom přinášeli spravedlivé soudy, ale aby s námi přicházelo boží království.